Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro. Televize z vašeho regionu. Dalším místem, kde se konal masopust, byla Zelená Lhota. V Zelený Lhotě dnes pořádáme masopustní průvod po celé obci, který už děláme od roku 1988, takže už ani nespočítám, kolikáté je to ročník. Lidí se nám schází jak štach, no jde to, i když letos je to trochu slabší, byly silnější roky. Já představuji jenom mnicha a jdu, prostě vemu si kasičku, kdo nám co dá, aby jsme měli na muziku, vybereme plus minus nějakou korunku. Správný masopust se neobejde bez dobré muziky a ani tento nebyl výjimkou. Ačkoliv se vydatně dodržuje pitný režim, bývají tyto akce velmi náročné. Zhruba tak 3 kilometry uděláme. Projdeme celou vesničkou, večer uděláme v místním hostinci takovou menší zábavu pro sebe, aby jsme se drobě pobavili a tím pro nás masopustní veselí končí. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi FilmPro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize FilmPro.